My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Miliardy eur z Bruselu na pomoc Ukrajine na teraz uviazli. Vladimír Putin medzitým povedal, že sa nezastaví, kým nedocieli denacifikáciu, demilitarizáciu a neutralitu Ukrajiny. Znamená to teda, že Rusko na teraz vyhráva a stráca Volodymyr Zelenský popularitu. Čo to pre Slovensko znamená, keď Putin vo svojom prejave spomenul aj meno Roberta Fica? Na to všetko sa budem pýtať plukovníka Otakara Foltína, vojenského analytika. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Foltín, vítajte aj takto na diaľku. Ďakujem, že ste si na nás našli čas. Dobrý deň. Blížime sa ku koncu roku 2023 a tento rok vyzerá, že bol veľmi náročný na straty ako pre Ukrajincov, ale aj pre Rusov. V tej prvej polovici roka sme tu mali boje o Bachmut a teraz sa podobná situácia opakuje pri Avdívke. Ako to teraz na sklonku roka vidíte? Dá sa vôbec o niektorej z týchto strán povedať, že je vo výhode? Tak ukrajinská válka, já to vezmu velmi rychle úplně od začátku, ale v zásadě měla čtyři fáze. Ta první začala okupací Krymu a obecně tou takzvaně hybridní fází, která probíhala od roku 2014 do začátku roku 2022. V momentě, kdy Rusové přišli do té pokusu o strategický šok a plnohodnotné invaze na ukrajinské území, čili přiznaného mezinárodního konfliktu, tak ten strategický šok se jim nepodařil a během přibližně dvou týdnů bylo zřejmé, že to nezvládnou. V ten okamžik nastoupila třetí fáze, manévrová, kdy se ukrajinské armádě podařilo necelou polovinu těch do té doby okupovaných území osvobodit. Zejména měli zásadní operační úspěchy v oblasti Charkova a Chersonu. V momentě, kdy ale tu necelou půlku území osvobodili, tak se ta vojska stisnala do podstatně menšího prostoru a nastala ta čtvrtá současná fáze, což je opotřebovací konflikt. To znamená, ty armády v tento okamžik už příliš nemanevrují, jsou zakopány v polních opevněních a ukrajinská armáda, a to už se dostáváme do letošního roku, se v létě a na podzim pokusila o ofenzivu směrem na jih. Pravděpodobným cílem, který byl v zásadě zjevný, tak bylo přerušení pozemního spojení mezi Ruskou federací a okupovaným Krymem. Tam ukrajinská armáda sice prorazila několik linií ruského opevnění, ale celkového operačního úspěchu nedosáhla a v zásadě v tento okamžik je ten konflikt do značné míry zavázaný na oběma stranách v rámci opravdu extrémně silných polních opevnění. Bitvy o Bachmut a nyní o Avdijevku, které jste zmiňovala, tak v zásadě byly pokusy ruského velení dosáhnout nějakého mediálně prezentovatelného úspěchu. Bachmut v zásadě je menší okresní město, které nemělo žádný velký operační význam, nicméně za cenu obrovských ztrát ho Rusové dobili. Avdijevka dobyta nebyla, leží na poměrně důležitějším místě z hlediska dopravních uzlů, nicméně ani ohrožení Avdijevky není pro ukrajinskou obranu nějakým zásadním problémem. V tento okamžik ta válka je v stavu, kdy obě dvě strany zhánějí maximální množství munice a mobilizovaného personálu. Niektorí analytici hovoria, že tá Avdijevka je dôležitá pre Putina pred prezidentskými voľbami. Na druhej strane žiadnu veľkú konkurenciu nemá. Ako sa na to dívate vy? To je samozřejmě pravda. Je potřeba se na ruské volby dívat jako na divadlo pro populaci, nikoliv jako volby. A v ruském prostředí je standardní, že v momentě, kdy přichází nějaké velké výročí, anebo právě nějaká politická událost, jako jsou například teď prezidentské volby, tak vrchuška vyžaduje po armádě dosažení nějakého operačního úspěchu. Avdijevka sama o sobě Rusku nepřinese žádnou zásadní vojenskou výhodu, i kdyby ho i dobili, ale v ruském prostředí to bude prezentováno jako úspěch. Stejně jako byl prezentován Bachmut, byť
v situaci na frontě to nijak zásadně nezměnilo. Prečo tá, ak by sme si to mohli zhrnúť, prečo tá letná a vlastne čiastočne aj jesenná protiofenzíva Ukrajincom napokon nevyšla? Súvisí to aj s tými vyčerpávajúcimi bojmi práve pri Bachmute? Ne tak úplně. Ta hlavní příčina spočívá v tom, že se bavíme v zásadě o opotřebovací válce a průmyslovém válčení. To, co v tento okamžik hraje zásadní roli, tak je zejména množství munice a těžké techniky. Ukrajinci prostě obojího nedostali od západu dost a je potřeba si přiznat, že úspěch ukrajinské obrany je v tento okamžik naprosto většině závislý na tom, jestli Západ dodá dost techniky a zejména munice. 75% vojáků v této válce dosud zabíjí dělostřelectvo nikoli v kulomety a pušky, jak si většinou lajci představují, ale je to těžká dělostřelecká munice. To, co Ukrajincům chybělo v případě pokusu o průlom na jih, tak byly navíc těžké odminovací stroje a obecně specializovaná technika, protože ta ruská obrana byla velmi hluboká. Celou první půlku letošního roku ukrajinská armáda strávila tím, že se snažila dostavit přibližně dalších 15 až 20 záložních brigád a ty potřebovali vycvičit. Jenomže ten samý čas Rusové využili k tomu, že vybudovali extrémně silná a hluboká polní opevnění a zejména mimořádně hluboká minová pole. A na ty Ukrajincům chyběla technika. No a teraz sme sa z Bruselu dozvedeli vlastne nedávno tie správy, že tých 50 miliard eur, ktoré mala Európska únia prisľúbiť Kyjevu, na teraz sú zmrazené, pretože Viktor Orbán si povedal, že nie. A situácia nevyzerá veľmi dobre ani v americkom senáte, kde 60 miliard dolárov blokujú republikáni. Môžu týmto vlastne zasadiť Ukrajincom, tak povedať, smrteľný úder? Krátkodobě nikoliv, pokud by ty zdroje nepřišly opravdu vůbec, tak samozřejmě Ukrajina je skutečně v oblasti zbraní a munice, ale i financí, tak je závislá na západu. Prostě Ukrajina je daleko, daleko menší země než Rusko a pochopitelně má i menší průmyslový a hospodářský potenciál, prostě silnější napad do slabšího a mimochodem, v roce 1994 se Spojené státy, Velká Británie a překvapivě Rusko zavázaly za územní integritu Ukrajiny. V momentě, kdy jeden z těchto hráčů Rusko napadl, tak samozřejmě Západ by sám sobě plivl do tváře, pokud by porušil svůj závazek vůči Ukrajině. A ten závazek aktuálně má plnit tím, že ji podpoří zbraněmi a ekonomicky. Já jsem přesvědčen, že jak v případě Evropské unie, tak v případě Spojených států ty prostředky poskytnuty budou. Pokud by tomu tak nebylo, tak samozřejmě Ukrajina by měla vážný problém. Hrozí to podle vás? Je tam nějaká šance, že naozaj se nedohodnou napokon? Tak v případě Evropské unie už ty státy deklarovaly, že v případě, že Maďarsko, které v tomto případě má právo veta, jako ostatní státy, ale jediné Maďarsko jich chce využít, tak pokud by ho uplatnili, tak ty prostředky poskytne každý stát samostatně sám za sebe, což samozřejmě Maďarsko nijak ovlivnit nemůže. Bylo by to administrativně technicky o něco složitější, ale vyloučené to není. Jsem přesvědčený, že ve Spojených státech se na to nakonec odhlasuje. Spojené státy velmi dobře vědí, že a konec konců to i administrativa deklaruje, že v momentě, kdy bojují Ukrajinci a Američané je pouze podporují, tak je to podstatně levnější, než kdyby Rusko přímo napadlo Evropu. Na druhej strane ale hrozí to, že teda sa na jeseň budúceho roku stane Donald Trump americkým prezidentom. Tam by to ale asi zrejme znamenalo už zásadnejší obrat. Alebo je to iba vo forme jeho retoriky momentálne? Tak je to ve formě retoriky a hlavně ten obrat a ten důvod, proč Rusko i v minulosti různými způsoby v zásadě preferovalo Donalda Trumpa jako amerického prezidenta, tak byl dán tím, že Donald Trump je nepředvídatelný pro všechny a včetně sebe sama. To znamená ten zmatek, který vnáší do jak americké administrativy, tak to spojeneckých závazků a v zásadě i retorikou vůči NATO, tak ten zmatek, který do toho vnáší, tak samozřejmě Rusku extrémně vyhovuje. Ono se vůbec nedá říct, že by Trump nějak zásadně otočil současnou podporu Ukrajiny, ale už samotný fakt, že to je nejisté, jestli by v ní pokračoval a je to podporované i současnou retorikou, tak samozřejmě Rusku velmi vyhovuje.
Je už, tak povediac, svet troška z Volodymyra Zelenského možno unavený, že už je tým konfliktom sú ľudia vyčerpaní, aj tie jednotlivé krajiny majú svoje problémy a prestali sa o tú Ukrajinu postupne zaujímať a možno aj v tieni konfliktu, ktorý je teraz v Izraeli? Samozřejmě, že to není ani tak prezidentem Zelenským, ale je to naprosto přirozený proces v momentě, kdy reagujete na nějakou zásadní krizi. Tam má vždycky heroickou fázi obrovského vzepětí, která v zásadě velmi rychle mobilizuje psychologický potenciál toho napadeného a pak samozřejmě těch, kteří mu chtějí pomoci, ale pak nastupuje stagnace a útlum. To znamená, i z tohoto pohledu to dále podporuje mediální fakt daný tím, že v momentě, kdy nějaký konflikt vidíte v tento okamžik už téměř 2 roky, tak samozřejmě tam nějaká únava nastává a konflikt v Izraeli to samozřejmě mediálně překrývá. To, že prezident Zelenský je poměrně velmi jednoznačný, někdy až agresivní ve své retorice, no já bych byl na jeho místě taky. Nést jeho odpovědnost a vědět o desítkách tisíc mrtvých na vlastní straně v důsledku ruské agrese, tak samozřejmě, že on si nemůže dovolit prokázat slabost a v zásadě způsob, jak žádá o zahraniční podporu, byl velmi dobře viditelný na začátku toho konfliktu a to, že v něm pokračuje nadále, je naprosto pochopitelné. Takže problém není ani tak na straně retoriky Zelenského, problém je prostě v tom, že logicky čím další konflikt, tím větší únava na straně Západu. Rusko tohle řešit nemusí, protože Rusko dneska fakticky je diktaturou. To je to, co dlouhodobě říkám, Rusko je třetí říše v barvě. To znamená autoritativní nebo diktátorský režim nemusí řešit podporu populace, oni si podporu populace získávají jinými způsoby než legitimní. Na druhé straně z Ukrajiny prenikové také zprávy, že vlastně prezident Zelenský tam těž už pomaly ztráca na popularitě. Dokonce podle některých prieskumov mu klesla na 30%, má aj také napätie s generálom Zálužným. Očakávate, že tam by těž mohlo dôjsť zmeny k politické situácie? A že ztrácají tu domácu podporu? Ukrajina je demokratická země a samozřejmě, že populace může změnit svoji preferenci. Samozřejmě, že válečný vůdce v zemi, jako je Rusko, to má daleko snadnější než válečný lídr v zemi, jako je Ukrajina. Pochopitelně, že tam může opět nastat ta únava populace z délky konfliktu. Na to také Rusko sází, ale máte krásný historický příklad. Churchill vyhrál Velké Británii druhou světovou válku a na konci války prohrál volby. Takže ano, demokracie velmi často své vůdce zavrhne i v případě, že uspěli. Zelenský loni uspěl v tom, že Ukrajinu prakticky zachránil. Ukrajina tím, že se byla schopna ubránit pokusu o strategický šok, tak fakticky vyhrála přinejmenším v tom, že Rusům nedovolila dosáhnout základního cíle a to bylo zničení Ukrajiny. To, že Zelenský časem nějaké volby prohraje, to se nepochybně stane. Jsme demokratické země. Poďme sa teraz pozrieť na konferenciu Vladimíra Putina. Trvala 4 hodiny a vlastne po dlhšej dobe sa postavil pred kamery, odpovedal vybraným novinárom a občanom. No a vlastne zazneli tam rôzne odkazy, napríklad aj k tomu, že chce okrem tých 4 oblastí, ktoré už anektovali, sa dopracovať aj k Odese a podobne. Podľa vás podarí sa mu ešte rozšíriť to anektované územie v prospech Ruska? A je to aj taký nejaký symbol toho, že sa momentálne možno Putin, tak povediac, cíti na koni alebo pri silám a pocit, že v tejto chvíli práve je toto Rusko, ktoré začalo vyhrávať, že sa to preklapa? Tak na jednu stranu máte pravdu v tom, že operační iniciativa na frontě aktuálně je teď na straně Ruska. To znamená, Ukrajinci byli aktivní v létě a na podzim, svých operačních cílů dosáhli loni, ale nikoli v letos a nastoupila ruská iniciativa, to znamená, že na většině úseku té fronty jsou aktivnější Rusové, mimo jiné díky dodávkám těžké severokrajské munice a podobně. Takže z tohoto pohledu, ano, ta válka je teďka v okamžiku, kdy aktivnější jsou Rusové. Představa, že by byli schopni prorazit k Oděse a podobně, je samozřejmě z říše snů. Na to aktuálně nemají ani náhodou zdroje.
ale cokoliv říká Putin, tak je třeba chápat nikoliv jako poselství zvoleného vůdce, ale jako informační operaci v tomto případě vůči vlastnímu obyvatelstvu. Velká část toho, co ruská věrchuška a kremelský režim obecně říkají, tak směřuje k vlastnímu obyvatelstvu, nikoliv k nám. A my bychom to takto měli být schopni číst. No, vravíte, že to nesmeruje k nám, ale tam v jednej pasáži Vladimír Putin spomínal aj Viktora Orbána a Roberta Fica. Spomenul ich v takomto kontexte, že sú to výnimky teda v rámci Európskej únie alebo Západu. Povedal, že nie sú proruskí, ale pronárodní a podobne. Nechcel tým možno odkázať niečo aj na Slovensko? Tak Slovensku už ministr Lavrov celkem jasně skázal, že v momentě, kdy, tuším, že to byl Lavrov, ale každopádně v momentě, kdy nově zvolený slovenský premiér deklaroval, že omezí vojenské dodávky na Ukrajinu, tak Rusko řeklo, že je to úplně jedno. Prostě brutálně Slovensko urazili v přímém přenosu. Je potřeba se podívat na to, že Rusko se na střední a malé evropské státy nedívá optikou suverénních států. Oni jsou ochotní se dívat na sobě rovné pouze na velmoci. Česká republika, Slovensko a jakákoliv jiná suverénní země ve střední a východní Evropě je pro ně pouze cíl jejich vlivu, nikoliv rovnocenný partner. Takže zase to, že zmiňuje některé vůdce evropských zemí, například ty, které jste jmenovala, tak opět je primárně vzkaz vlastnímu obyvatelstvu. Podívejte se, už narušujeme jejich jednotu, ale Rusko, země jako je Slovensko nebo Česká republika nebo Maďarsko, vůbec neakceptuje jako rovnocenného partnera. Odpýtám se na to, či to není možná odkaz dovnútra směrem k naší nové vládě, že vlastně právě tyto kroky jsou žiaduce pre nich, pre Rusko, které robia. To je to, že vravíme, že teda už poskytneme iba humanitárnu pomoc, nie vojenskú a podobne. Takovéto vzkazy se posílají úplně jinými kanály než veřejným prohlášením pro média. Vladimír Putin teraz už vyzerá, že nie že len sa postavil pred domáce kamery, ale vyzerá to tak, že na jeseň bol v Číne, teraz nedávno šiel do Spojených arabských emirátov, šiel do Saudskej Arábie. Znamená to, a to napriek tomu, že na ňo vydaný medzinárodný zatýkač, znamená to, že postupne ako keby vystupuje aj z medzinárodnej izolácie? Tak v té mezinárodní izolaci Vladimír Putin byl v případě západních zemí, to znamená zemí z Euroatlantického okruhu, ale a případně zemí, které podepsali Římský statut Mezinárodního soudního dvora. To znamená, které by formálně měly právní povinnost Putina vydat, protože je na něj zatýkač pro válečné zločiny. Ale v reálu velká část afrických zemí, velká část asijských zemí, tak vůči ruské agresi postupovala velmi ambivalentně, a ačkoliv třeba odsoudili samotnou agresi, tak s Ruskem normálně dál obchodovali v poměrně velkých objemech. To znamená, ta izolace ruská je v případě demokratických zemí, ale některé africké a asijské státy tak té situace mnohdy dokonce spíše využívají. Přece len čím si možno vysvětlujete to, že teraz se tak povedě zrozcestoval? Určitě máte pravdu v tom, že je to určitá změna v jeho dosavadním přístupu, protože vlastně prvního 1,5 roku války necestoval vůbec nikam a troufám si tvrdit, že ani drtivá většina jeho nejbližších spolupracovníků neměla přehled o tom, kde se aktuálně nachází. To, že teď vycestoval, tak je určitá reálná změna v přístupu, která není bez zajímavostí. Vraťme sa ešte k tej mojej predošlej otázke, ktorá sa týkala Odesy. Je to podľa vás reálne, že získajú aj túto oblasť? V případě Oděsy by ruská armáda potřebovala zásadní podporu ruského námořnictva. Ukrajincům se ovšem podařilo ruské námořnictvo poměrně velmi efektivně vytlačit z Sevastopolu. Dokonce poškodili nejenom některé důležité lodě, ale zejména třeba
přístavní Duky, což působí jako detail, ale ve skutečnosti to poměrně velmi zásadně omezilo akceschopnost černomorské flotily, protože Rusové mají velmi omezenou možnost opravovat svoje lodě, ať už poškozené nebo opotřebované. Bez této schopnosti je vyloďovací operace v oblasti Oděsy opravdu z říše snů. Tuto kapacitu v tento okamžik ruské námořnictvo zřejmě nemá a je otázka, jestli ho kdy mít bude. Ukrajinci i díky dodávkám západních protiledních raket velmi výrazně posílili obranu Oděsy a v tento okamžik opravdu nevidím, že by v nejbližší době byli schopni Rusové vyloďovací operace v oblasti Oděsy. Podle mě je to v tento okamžik nereálné. My jsme tu už spomínali aj tie voľby, ktoré majú byť v marci. A očakávate, že jednoducho tie voľby prebehnú aj na anektovaných územiach? Ako to reálne môže vyzerať? Předpokládám, že se budou snažit, aby proběhly i na anektovaných územích, protože ta území označují za ruská, to znamená pro propagandistické účely budou chtít, aby tam volby probíhaly, pokud pominu fakt, který je Rusku úplně jedno, že to je hrubé porušení mezinárodního práva. Ale to je konec konců celá ta agrese, tak samotný fakt, že se pokusí nějakým způsobem ty volby organizovat i na okupovaných územích, tak je pravděpodobně jistý. Předpokládám, že to přinejmenší bude v Luhanské a Doněcké oblasti, které se nazývají Luhanská a Doněcká lidová republika. Ale z hlediska legitimity i legality těch voleb je úplně irrelevantní, jak dopadnou. Čo znamená pre Ukrajinu to, že Brusel teda schválil otvorenie prístupových rokovaní do Európskej únie? Je to nejaké povzbudenie? Na druhej strane musí byť veľmi náročné vlastne spustiť celý tento proces v čase, keď na vašom území prebieha vojna. Ako si to vieme prakticky predstaviť? To každopádně náročné je, ale zase je potřeba si uvědomit, že je to především psychologické poselství. Důvod, proč Ukrajina je v situaci, v jaké je, tak je prostě ta, že Ukrajina nechtěla být součástí ruské sféry vlivu a chce patřit k Evropě. Takhle jednoduché to je a Evropa tímhletím vysílá signál, ano, ty vaše oběti nejsou zbytečné, máte šanci se stát součástí Evropy. Že Ukrajina velmi pravděpodobně ještě dlouho nebude splňovat všechny parametry, zejména ekonomické, to je asi zřejmé i samotným Ukrajincům, ale ty přístupové rozhovory si zaslouží možná daleko víc než my všichni ostatní evropské státy, protože oni za to zaplatili krví, opravdu hodně. A ještě bych si dovolil jednu připomínku. Občas nějaký politik řekne, že Ukrajina vlastně tím, že chce být součástí Západu a ne ruského vlivu, tak Rusko vyprovokovala. Tak tím zároveň říkáme, že jsme i my, Češi a Slováci, vyprovokovali Rusko k tomu, že jsme v roce 89 svrhli komunistický režim a chtěli jsme být součástí Evropy. Znamená to, že Rusko v budoucnosti bude mít právo zaútočit i na nás? No asi ne. Takže úplně stejně je potřeba dívat se na Ukrajinu, která nechtěla být součástí ruské sféry vlivu a Evropská unie teďka říká, to vaše úsilí a ty vaše oběti nejsou zbytečné. Vy sa ako vlastne z Česka dívate na momentálne vzťahy Slovenska a Ukrajiny tým, že vlastne nastúpil ako premiér Robert Fico? Vyzerá to na zásadný obrat nielen v tom, že vlastne už im nebudeme poskytovať vojenskú pomoc, ale napríklad Eduard Hegert vycestoval do Buče. Premiér Fico sa má začiatkom roka stretnúť s Denisom Šmihalom na pohraničí. Už aj toto napríklad signalizuje úplnú zmenu toho prístupu? Víte, já jsem pořád voják, takže jakkoliv v vašem pořadu hovořím sám za sebe a ne za žádnou instituci, tak přece jenom mám nějakou, řekněme, profesionální ostýchavost komentovat konkrétní politické kroky. Takže vám odpovím, omlouvám se obecně. Jakákoliv evropská země, a zejména pokud je v blízkosti Ruska, geograficky, a zejména pokud se kdy v minulosti nacházela přímo ve sféře ruského vlivu, což jsou všechny země Varšavské smlouvy, tak by si měla velmi důrazně uvědomit, že Rusko se zastaví pouze tam, kde je zastaveno. Pakliže jakákoliv evropská země bude oslabovat evropskou kohezi, tak velmi pravděpodobně bude dalším cílem, respektive už jim je,
Ty takzvané hybridní operace, jak se jim říká, tak samozřejmě dlouhodobě probíhají na území středních a východoevropských států. A Rusko znovu zaprvé nerespektuje nás ani Slovensko jako partnery, dívá se na nás pouze jako na potenciální oběti. A v tento okamžik ten, kdo reálně bojuje a zastavuje hrubou sílu Ruska, je Ukrajina. Ten, kdo ale zůstává cílem ruských operací, a podotýkám, že ruská vojenská doktrína hovoří o takzvaném permanentním konfliktu. To znamená, pro ně neexistuje mír a válka, pro ně existuje větší či menší konflikt. A žádná země z toho není vyňata v okamžiku, kdy se prezentuje jako slabá nebo dokonce chce s Ruskem nějakým způsobem uhrát nějakou lepší pozici. Pouze se stává užitečným nástrojem pro ruské hybridní operace a rozvracení evropské koheze. Takže keď sa v ruskej štátnej televízii aj od ich komentátorov objavujú vyjadrenia, že majú záujem, aby sa ruské hranice posunuli až k Slovensku, Maďarsku či Poľsku, mali by sme to brať vážne? To 100% můžete brát vážně, protože přesně takhle to myslí. Přesně o tohle jim jde. A Rusko se nikdy nezastaví nikde jinde, než kdy je zastaveno, to už jsem říkal. A v momentě, kdy deklarují další územní požadavky vůči Ukrajině, tak úplně stejně by se chovalo k jakékoliv jiné evropské zemi, kde by mohli projektovat buď svůj vojenský nebo politický vliv. Pro všechny země bývalého Sovětského svazu platí takzvaná stále používaná Kozyrevova doktrína, která říká, že musí zůstat v éře nebo ve sféře vlivu Moskvy. A pro všechny ostatní země, které byly satelity sovětského, fakticky ruského impéria během studené války, tak platí obdobný ruský přístup, že se na ně dívají jako na své potenciální oběti. Takže představa, že v případě pár dní by se Rusko zastavilo na slovenských a polských hranicích, neplatí. Zastaví se pouze tam, kde budou muset. Pan Foltina, možno ještě poslaná věc na závěr. Ako vidíte rok 2024? Teraz sa rozprávame o Ukrajine, samozrejme. Čo môžeme očakávať na frontoch, kam sa to môže posunúť, bude to stále iba opotrebovávacia vojna, alebo naozaj ešte môže dôjsť nejakým zvratom alebo nejakému vypäťu z tej ruskej strany práve v súvislosti s prezidentskými voľbami a podobne? Tak vezmu to od konce. V souvislosti s prezidentskými volbami nemusíte očekávat vůbec nic. Prezidentské volby v Rusku proběhnou a deklarovaným vítězem prezidentských voleb bude Vladimír Putin. To ví Putin, to víme my, to ví většina ruské populace. Nakolik ty volby budou férové, legální a nakolik to vůbec budou volby, to přesně odpovídá ruskému standardu toho, čemu oni říkají volby. Takže to je první věc, která je zřejmá, jasná. Že to ruský režim bude chtít přinejmenším veřejně deklarovat jako další drtivé vítězství Vladimíra Putina, je samozřejmě taky zřejmé, že to budou chtít podpořit vojenskými úspěchy, ať už skutečnými nebo vylhanými, to je taky naprosto jisté. To, co se stane během příštího roku, tak jakkoliv chápu, že byste teďka chtěla konkrétní predikci toho, jestli Ukrajina uspěje nebo osvobodí nějakou další část svého území, nedokážu říct, protože v tento okamžik obě dvě strany předpokládají, že mají šanci uspět. Mají ale různé cíle. Je potřeba si uvědomit, že ruský cíl je diametrálně odlišný od ukrajinského. Ukrajinci chtějí vojensky uspět a osvobodit co největší část svého území. Ruský režim chce přežít. To znamená, Vladimír Putin a jeho kremelská klika chce udržet svoji moc. Jak velké území Ukrajiny u toho budou okupovat, je méně důležité. Důležité je, jestli nebude ohrožena jejich moc. Tím pádem oni si nemohou dovolit prohrát, protože, a už jsem to říkal mnohokrát, ruská populace odpustí svému carovi, v tomto případě Putinovi, brutalitu, vraždění, kradení a lhaní, ale neodpustí mu slabost. Další výrazný vojenský neúspěch ruských vojsk na Ukrajině přímo ohrožuje stabilitu Putinova režimu. Takže ruský režim má prostě jiný cíl než ukrajinský, ale v obou dvou případech platí, že tím úplným základem je průmyslová schopnost podporovat armádu opravdu brutálně obrovskými dodávkami munice.
Ukrajina v tomto zcela závisí na západu. Rusko má taky zásadní problémy, ten samotný fakt, že muselo prosit Severní Koreu, aby mu dodalo munici a Severní Korea to udělala, tak se v zápětí velmi rychle projevil na bojišti. To znamená první, co je naprosto nezbytné, tak je posílení sankcí vůči Rusku a navýšení vojenských dodávek pro Ukrajinu, a to opravdu v zásadních objemech. Byť pro nás je to podstatně menší část, řekněme, národního bohatství Evropy, než jakou musí vynakládat Rusko. Na příští rok Rusko vynaloží třetinu, možná až 40% svého rozpočtu jenom na vojenské účely. Takže abych to uzavřel, to, co příští rok bude rozhodující, tak za A bude schopnost Západu pokračovat v sankcích, ale především podpořit Ukrajinu velkými dodávkami zbraní a munice. A k tomu ještě dochází k zásadní změně ve vojenství, a totiž, že ty první dva roky války většinu ztrát způsobilo dělostřelectvo a milionů kusů munice. Rusko jich spotřebovalo 10 až 12 milionů během této války. A to, co aktuálně nastupuje, tak je podstatně větší podíl bezpilotních prostředků, těch takzvaných dronů, které v tento okamžik u některých jednotek už způsobují více ztrát než dělostřelectvo. Takže mimo to, že potřebujete opravdu masivní dodávky zbraní, potřebujete se i přizpůsobit tomu, že velmi rychle jde dopředu používání bezpilotních prostředků a příští rok uvidíme naprosto zásadní zvýšení nejenom jejich množství, už teď jsou měsíčně používány desítky tisíc dronů a spotřebovány, ale i jejich sofistikovanost, schopnost operovat v sítích a schopnost odolávat rušení. Toto bude velmi brzo na bojišti rozhodující schopnost. Tak toto vidí Otakar Foltyn, vojenský analytik. Ďakujem za váš čas. Děkuji za pozvání.